Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa. Somálský imigrant zavražil poslance v kostele. Konverty tak islámu zavražil lukem pět lidí. Hnutí SPD je pro nulovou toleranci nelegální migrace a islamizace České republiky. Britský konzervativní poslanec David Ames zemřel poté, co ji minulý týden pobodal somálec v kostele Late on Sea 60 kilometrů na východ od Londýna, při setkání s voliči v Amesově v volebním obvodu. Policie útok označila za teroristický čin a pachatelem je 25-letý Brit somalského původu Ali Harbi Ali. O Aliho možné radikalizaci podle BBC policie věděla a byl zařazen do preventivního programu, v němž ale dlouho nepobyl. Podle hnutí SPD je to důsledek špatné migrační politiky Velké Británie. Podobně konvertita k islámu zavraždil v Norsku pět lidí. Hnutí SPD je pro nulovou toleranci nelegální migrace a islamizace České republiky. Jsme také proti migraci z islámských a afrických zemí do České republiky. Je potřeba posílit zajištění bezpečnosti našich občanů a tyto teroristické činy jsou obrovským varováním. Požadujeme také znovu obnovení ochrany našich vlastních hranic, protože Schengen je zcela nefunkční. Pro SPD je bezpečnost našich občanů jednou z nejvyšších priorit.